Dámy a pánové, srdečně vás vítám v dalším díle svého vysílání na YouTube s názvem Uzdravení z toxických vztahů. Dnešní epizoda v podstatě navazuje na epizodu Vnitřní dítě, protože stejně tak, jako jsme si vytvořili imaginární vnitřní dítě, potkali jsme se sami se sebou, uzdravujeme ho, jsme k němu přátelští, možná poprvé v jeho životě, tak stejně funguje metoda takzvaného seberodičovství, to znamená, není to zas až tak těžký, v podstatě nahradíte toxickou matku jinou matkou, toxického otce jiným otcem. Jakkoliv to zní absurdně, ale právě lidi z toxických rodin musí dělat takovýhle, potom v dospělosti takovýhle blázniviny, aby se uzdravili, bohužel, já už jsem o tom mluvil. Protože způsob, jakým zacházíme se svými emocemi, se svým životem, se svým okolím, tenhle způsob jsme se naučili od našich rodičů. Tak to prostě je. Protože v dětství každý dítě považuje svého rodiče za Boha a jestliže Bůh v dětství mě nemá rád, tak si to dávám za vinu. Vzniká obrovský rezervoár hanby a viny v dětech a tohle všechno se prostřednictvím vnitřního dítěte a seberodičovství dá do jisté míry napravit. Protože opět chováme se sami k sobě a ke svýmu okolí tak, jak se chovali k nám naši rodiče. To je dávno známá věc. A žijeme totiž podle pravidel, který nám vštípili naši rodiče. A často tyhle pravidla je třeba zpochybnit, zamyslet se nad nima a prostě se vzepřít. Já myslím, že nad tímhle by se měl zamyslet každý, protože i někdo, kdo měl relativně zdravý rodiče, tak určitě svým způsobem je poznamenán dětstvím, protože rodiče nejsou nikdy ideální, není úplně dobrý jim to dávat za vinu, to k ničemu nevede, je třeba vzít osud do svých rukou a tyhle věci opravit s možnostmi, který a vůlí a vášní, kterou máme nyní v dospělosti. Seberodičovství je totiž účinná metoda, jak nakládat s naším často až sadistickým vnitřním kritikem, protože vnitřní kritik, superego, je v podstatě zhmotněná rodina, zhmotněný rodič, rodiče. Seberodičovství je vlastně idea našeho imaginárního nového rodiče, který v nás, který dokáže milovat všechny naše součásti. Tedy vlastně úplný protiklad vnitřního kritika. Protože jestli se něčeho dětem má dostávat, tak je to bezpodmínečná láska. Celá idea seberodičovství je o tom, že v naší hlavě nahradíme původní matku nebo původního otce někým, na koho například vzpomínáme, kdo nás měl rád, kdo nás miloval bezpodmínečnou láskou, kdo se k nám choval dobře, hezky, to může být třeba profesor ze školy, může to být dědeček, babička. Často lidi mluví o tom, že milovali prarodiče. To právě si myslím, že je způsob, jak nahradit v hlavě původního otce, například dědečkem, jakkoliv opět, až se budu poslouchat, tak to bude vypadat jako, že je to ujetý, ale funguje to. Zkrátka, seberodičovství pomáhá tomu vnitřnímu dítěti v nás se uzdravit a růst. Je to vlastně péče o sebe sama a posílení té části v nás, která dokáže odolat, když máme nutkání se trestat a sabotovat. Totiž, jestli něco vnitřní kritik, potažmo zhmotněný rodič umí,
tak je to právě způsobovat v obětech toxických rodin sebesabotáž. Určitým způsobem máme všichni v sobě určitou slabost tomu odolávat sebesabotáži, odolávat nutkání se trestat. Často úplně zbytečně. Zkuste se například sami sebe zeptat, jestli se stejně s láskou a se stejnou empatií, s jakou se chováte ke svému okolí, ke svým dětem, ke svému partnerovi, jestli se stejnou úctou a láskou chováte sami k sobě. To je velmi důležitá otázka, na kterou je třeba si neustále hledat odpověď. A často tenhle ten proces vám mnohý napoví, protože většinou se chováme sami k sobě daleko hůř než ke svému okolí. To je prostě fakt. A zase opět se dostáváme k tomu, že tak, jak se chováme sami k sobě, tak se k nám chovali naši rodiče. Na začátku seberodičovství je třeba si ujasnit, co potřebujeme k tomu, abychom jenom nepřežívali, ale abychom se cítili dobře, abychom byli šťastní. Většinu dne samozřejmě, protože já tady nemluvím o trvalém štěstí, který tady je televize, který potřeba trvalého štěstí z té televize neustále sává, když ji teda náhodou zapnu. O tom nemluvím, ale mluvím o takovým tom pevným sloupu v sobě, pevným pocitu, dobrým pocitu ze sebe sama. A to znamená stát se sami sobě dobrým rodičem, který nám pomůže našich cílů dosáhnout. Seberodičovství začíná totiž tím, že v sobě odhalíme vlastnosti a nedostatky, které potřebují zvýšenou pozornost. To může být například právě nedostatek sebelásky a tyhle ty slabiny je třeba trénovat a opravit, protože části naší osobnosti byly traumatizovány, jsou nedospělé, zmatené a nefunkční. Mám například na mysli klidnou sebeobranu, například. Při uplatňování seberodičovství musíme tyhle aspekty naší osobnosti najít a věnovat jim péči, disciplínu a transformovat je. To je přesně to obětované vnitřní dítě, ta část naší osobnosti, která ho šikanuje, která šikanuje vlastně nás, což je úplně absurdní. To je ten vnitřní kritik, superego, který si myslí, že na úkor sám sebe musí zachraňovat svět a svoje okolí, který si to často vůbec nezaslouží a často potom ani netouží. Tyhle všechny součásti naší osobnosti totiž jsou všechny ty vychýlené postavy v nás, který potřebují naší lásku, soucit a respekt. Já si myslím, že naše vnitřní dítě potřebuje soucit, lásku, respekt. Náš rodič vnitřní potřebuje soucit, lásku, respekt, tak aby jsme to dostali my. Musí to být nejspíš jiná postava, protože často k původním rodičům se to cítit nedá. Takže já bych řekl, že je to určitá harmonizace různých částí naší osobnosti a to samozřejmě v dospělém věku zahrnuje určitou disciplínu a plán a řád. Díky traumatům z dětství jsou všichni tihle aktéři našeho života v nás tak trochu vyšinutý a když nám je neumí pomoci zvládnout naši skuteční rodiče, tak si prostě v hlavě vytvořte podle vašich představ ideálního otce a ideální matku. To je dobrý totiž i k tomu, že možná poprvé v životě se svým rodičem začnete vést normálně dospělej a produktivní dialog. Já vám moc krát děkuju za pozornost a přeju hezký den.